Přátelé, když se tady tak slyším, to koncertování na skalách, tak mi nezbývá, než něco taky natočit. Přidám se, když ty moje slova asi nikdy nedosáhnou té dokonalosti ptačího ranního cvrdlikání. Tak chci vám dneska říct něco o přijetí. Ohromně důležitá věc. Dám vám to na příkladu z praxe mé terapeutické. Většinou, když někdo nemůže usnout, tak to, co ho nejvíc brzdí, je hlava. Chodí lidi takhle z nespavostí. A pak taky vlastně taková tenze, napětí. Možná to znáte, chcete usnout, víte, že ráno brzo máte stávat. A tak si říkáte, spí už, koukáte na hodinky, ježišmarja, tak to budu mít jenom teď, počítáte jenom 4 hodiny spánku, to mi určitě nestačí. Tak ta hlava jede a je tam odpor. Je tam odpor k tomu, co se děje. Je tam tenze, napětí. A jak dobře víme, všechno mnohem lépe a harmoničtěji funguje v uvolnění. A základem pro uvolněnost je přijetí. Akceptace té situace takové, jaká je. A pozor, neznamená to, že přijímám všechno takové, jaké to je a je to nějaké také jako letargické nebo mouchy sněste si mě. Ne. Tady jde o tu naši uvolněnost. V momentě, kdy my přijímáme věci, kdy my je přijmeme, tak jsme schopni být víc v lehkosti, v uvolněnosti. Energie může proudit, není tam ta tenze. A to je přesně ten trik. Takže zpátky k našemu příkladu. V momentě, kdy někdo nemůže usnout, tak je důležité přijmout ten fakt. Možná to i trošku otočit z toho, do prdele nemůžu usnout, na super, skvělý, můžu se pověnovat něčemu příjemnému třeba. A zrovna s tím příkladem vám dám pár tipů. Co dělám třeba já, když ležím v posteli. Tak si představuju, že mě někdo masíruje. A ta naše hlava, ona až tak moc nerozlišuje mezi tím, mezi dobrou představou a realitou. V momentě, kdy to naše tělo už má nějakou zkušenost, tak pak kvalitní představa tuhle tu zkušenost zase v těle může vyvolat. Takže já většinou si lehnu na bříško, teďko se nechávám masírovat. Opravdu cítím, jak ty některé místa v tom těle povolujou, jak se uvolňujou. No a rázem to začne proudit a já buď to usnu, nebo jdu dělat něco jiného, ale to je jedno. My taky hodně žijeme v konceptech toho, jak dlouho bychom měli spát. A nemusí to tak být vždycky pro každého. Třeba pro ženy se to ještě liší v souvislosti s fází cyklu. Jo, že v některých fázech menstruačního cyklu pospíme víc, ale v některých je tam ta kreativní energie a my teď třeba můžeme celou noc něco tvořit, když nás to baví. V momentě, kdy vyjdeme z té hlavy do toho opravdového prožívání a do přítomného okamžiku, tak vlastně ani nejsme unavení potom přes den, když opravdu jsme v přítomnosti. Jenom když ta moje naše mysl odběhne do minulosti nebo do budoucnosti, tak ona stejně spí. Nebo na nějakých obav, strachu, stažení, tak pak z toho můžeme být unavení. Takže důležitá ta akceptace, přijetí. To znamená zase na konkrétní situaci, když nemůžeme spát, přijmeme ten stav a udělejme z něj výhodu. Ne nevýhodu, výhodu. Můžeme se věnovat relaxačním cvičením, meditačním cvičením. Můžeme konečně přečíst něco, co nás baví, nebo se věnovat kreativní tvorbě. Zaradujme se, že juchu, nemusím dalších x svého nádherného života spát. V momentě, kdy tohle to překlopím, tak většinou do toho přijetí, tak většinou zmizí ta tenze. A my třeba usneme, anebo taky ne. Pak je tam taky, jestli opravdu někdo řešíte tohle to téma, tak můžete si z mého blogu stáhnout meditaci skenování těla, kde se vlastně dostáváme z hlavy do těla. A to je nádherná praxe, která nejen působí na to přijetí, ale i vlastně spojená s přítomností zažívanou v těle, což hodně potřebujeme, protože často nás brzdí ta hlava od toho, abychom my opravdu ty věci přijali a pustili, odevzdali se. A v momentě, kdy my to přijmeme, najednou máme mnohem víc energie a nadbytků pro to začít tvořit ten život takový,
jaký chceme, aby byl. Jo? A ta tenze, ten strach, to, ten boj, ten odpor, to nepřijetí nás vlastně blokuje. Ta naše životní energie nemůže proudit, my pořád chceme s něčím bojovat a tím ztrácíme energii. Takže ono ve finále, když ty věci opravdu přijmeme, uvolníme se do nich, máme mnohem víc nadbytku a energie a přítomnosti a bdělosti pro to, abychom ten náš život vytvářeli a tvořili přesně takovým způsobem, jaký je nám blízký, s jakým jsme v souladu. Takže tak, přátelé, mějte se krásně. Tady ještě ukážu, no to stejně asi nevidíkne, ale... Tvořme, tvořme radostí.